tam každý souboj tam je vyhrocený, prostě tam je boj o každý místo, o každý centimetr. Holky z toho byly úplně mimo, že jo, Světková dávala góla, pak v rozhovoru brečela. Teď, když ta holka dala gól, tak to byla bohyně, protože to bylo nenormální. Chci se dostat do West Hamu, chci být, nevím, Manchester United. Holky taky hrajou fotbal. Budíš důkazem dnešní host, kterým je mladá a nadějná reprezentantka Anička Šubertová. Vítej. Dobrý den. Ty seš hráčkou AC Sparta Praha, tak jak jste oslavili mistrovský titul? Tak byla nějaká rozvečka, byly nějaký oslavy. Já si myslím pořádná si, že to je všude party, stejný. jako? Ano, pořádná party, protože prostě je to titul, je to... Je to top, je to strop té sezóny, takže to se to vyžadovalo i určitou oslavu. Ty seš Benjamínek v týmu a nejmladší host, který ho tady mám, je ti 18, tak jaká byla tvoje role v týmu? No tak není to nikdy lehký, když tam jste nejmladší a jsou tam hráčky, které jsou o 20 let starší a o 20 let hrajou díl fotbala, mají o 20 let víc zkušeností, takže to nikdy není lehký se tam nějak prosadit. Ale podařilo se mi nějak poslední půl rok, myslím, posadit se do sestavy a nějaký zápasy jsem už odehrála. Budíš důkazem tomu, že máš na kontě 15 zápasů a 7 gólů a jednu žlutou kartu proti Paris Saint-Germain v Lize mistryň, tak jestli bys k nám tomu mohla něco říct. V té kartě? No. No, tak Paris Saint-Germain je druhý nejlepší tým světa pomalu. Mají úplně milionkrát větší rozpočet než my a všechno a setkali jsme se s nima v top 16 týmu Evropy v Champions League a je to těžký srovnávat náš fotbal s jejich fotbalem a bylo to, pro mě to bylo nejtěžší zápas mý kariéry dosavadní a jsi premiéra na ano, Lize byla mistryň. To zároveň moje premiéra v Lize mistryň, což bylo úplně obrovský sen pro mě, to jsem si přála úplně, jako málo jsem to viděla jako nedosažitelný sen a pak se to najednou stalo a bylo to neskutečný a no a ten faul konkrétně tak ty hráčky prostě byly tak jinde, že jsem ani, i když jsem ten balón viděla na nějakém místě, tak tam najednou nebyl a jako nebylo to samozřejmě umyslný, prostě to bylo tím, že jsem byla xkrát pomalejší než ty holky a viděla jsem tam balón, šla jsem tam a bohužel tam už nebyla, bylo tam něco jiného. No. Já právě myslela, že jsi třeba chtěla zjednat respekt, jo, tak jsi tam hnedka někoho sekla. No, tak 18 je ta holka, no. Nazdar. Když bys měla za tebe popsat největší rozdíly mezi mužským a ženským fotbalem, kde je ty vidíš? Jak třeba trénujete jinak? Tak podmínky jsou určitě jiný, to je asi ta největší rozdíl to je. Ale on se nedá prostě ženský a mužský fotbal srovnávat celkově sport, jelikož my ženské máme jiný tělo, běháme jinak. Chlapi běhají jinak. Chlapské tělo je učený pro tu námahu, pro ten výkon a my prostě to máme postavené na něčem jiným. No ale, takže je blbý, když to člověk srovnává. Ale myslím si, že ženský fotbal dokáže nabídnout víc zdravosti. Jsme takový víc i běhavější, mi přijde. A divák může vidět daleko víc šancí než v mužském fotbale. Což si myslím, že je celkem atraktivní a samozřejmě i hezký holky, což samozřejmě některý diváky také přitáhne. A co třeba fanouškovská základna? Zvedá se, určitě dřív tolik podpory neměla, ale je vidět, že se to zvedá, že fanoušků přibývá, nebo jak ty to vidíš? Tak celkově se ten fotbal hrozně zlepšil u nás, hrozně se to zdvihá. Myslím si, že to je i jako hodně dobrým PR-em. A tak samozřejmě přibylo hodně fanoušků, ale furt to není teda to, co by to mohlo být. Furt jako třeba teď na zápas, kdy jsme slavili titul, tak přišlo podle mě tak 300 lidí max, což je pro nás úplně něco neuvěřitelného. Pro nás to je prostě zážitek, dejme tomu bohužel, ale takže jako 300 lidí je krásný pro nás, no, že furt je na čem jako pracovat. Tak ono teďka to je daný tou koronou, že to je to takový... To ano, no, ale i tak byl třeba ten zápas limit 1000 lidí, ale bohužel se to nějak nesplnilo, no.
Když by se směla ohlídnout za tou mistrovskou sezónou, tak kde myslíš, kde byly ty klíčové zápasy? Bylo to až ke konci, kdy jste se přetahovali, nebo takový zlomový momenty té sezóny? No tak tam bylo několik zásadních momentů. První bylo derby u nás na Strahově, kdy jsme vyhráli 5-1, což nám vlastně hodně pomohlo k zisku titulu. A teď se nám to hrozně moc hodilo, protože díky tomu jsme měli lepší skóre než Slavia a díky tomu jsme získali titul. A pak tam samozřejmě, pak každý zápas je důležitý. Třeba je s tím Slováckem zvládnout zápas. Samozřejmě Slavia je na vyšší úrovni než Slovácko. Sparta a Slavia jsou největší rivalové. Ale teda se Slováckem to je teda taky těžké. A pak byl zásadní zápas před minulý zápas, což bylo derby opět a to jsme uhráli remízu, která vlastně nám rozhodla, že pokud vyhrajeme poslední zápas, tak máme titul. Kdybychom prohráli s Slaví, tak už definitivně titul nemáme, takže to byl taky hodně zásadní moment. Ty jsi zmínila, že Sparta a Slavie je odskočená od těch ostatních soupeřů. I ty výsledky tomu leckdy napovídají, že zápasy končí 7-0. A podobným skórem, tak jaký to je se třeba připravovat na ty zbylý utkání, kdy víš, že si říkáš, říkáte si třeba, no tak to je Dukla, tak tu sfouknem, nebo... No tak pro nás, nebo celkově je důležité nic nepodcenit, protože na vždycky prostě se může něco stát a něco nás zaskočit a tak, takže... Já si myslím, že důležité je to nepodcenit, a což náš tým a náš trenérský tým, někteří z realizák, teda realizák, tak vždycky se na to důkladně připravujeme. Vždycky máme ten týden tomu přizpůsobený, tomu konkrétnímu soupeři, na kterého trénujeme, konkrétní situace, co na něj platí. Takže to není tak, že bychom si řekli, je, Pardubice, tak to bude 10-0, to vůbec. To právě... Ale je to tak jako, třeba. Ono to tak sice vypadá, ale pokud tam, pokud do toho zápasu nastoupíme a jedna hráčka to odflákne, tak okamžitě jde dolů. Takže ono sice ty výsledky vypadají, že jako je to pro nás hráčka, ale připravujeme se na to stejně jako na Slávy. No a když přejdeme k tomu nejdůležitějšímu nebo největšímu zápasu proti Slávii, tak je to tak, že se tam i pokopete? Je tam taková rivalita, že si nic nedarujete? A tam každý souboj tam je vyhrocený, prostě tam je boj o každý místo, o každý centimetr, to jako derby je hrozně specifický zápas, to prostě jako v každém zápasu jdete naplno, ale ve Slavii to je prostě, je to derby. Derby je specifický zápas, je to boj a jak jsem říkala, boj o každý centimetr, no a hlavně ten každý centimetr rozhoduje. Takže až takhle to je vyrovnaný, že... Podařilo se ti dát góla proti Slavii? Podařilo, teď, jak jsem zmiňovala, ten druhý důležitý zápas se Slavii, teď to předminulý zápas, jak jsme remizovali 1-1, tak jsem střídala a podařilo se mi dát góla na 1-1, čím jsem vlastně udržela náš tým v boji o titul. A tak to byla obrovská euforie. To byla obrovská euforie, to bylo moc hezký. Třeba co v Evropě právě, jaký jiný týmy jsou dobrý a čím to je, že třeba jsem četl, že Lyon jeden z nejlepších týmů v Evropě, tak... Tak já si myslím, že hlavně tím sponsoringem. Celkově tohle je hrozně o penězích, bohužel. A ten Lyon prostě, tyhle ty top týmy spolupracují s X sponzorama. I ty fanoušci v té zemi k tomu přistupují úplně jinak, než třeba tady. Prostě tam si polovina lidí neřekne, že to je ženský fotbal, že haha, jako tady. A takže ty fanoušci a samozřejmě ty peníze, bohužel, no, což... My bychom hrozně potřebovali nějakého sponzora, něco, co by nám pomohlo v tom přiblížit se k té profesionalitě, oficiální vlastně, protože jako my jsme profesionální tým, ale furt chodíme do práce všichni a do škol, takže je to prostě, je to i z téhle stránky, to je hodně náročný to skloubit. Takže si myslím, že to těma sponzorama hodně. Jsi to zmínila, jak je těžký se tím uživit třeba, tak pro tebe asi v 18 ještě studuješ. Tak pro mě v 18 ale to je hodně těžký. Spoluhráčky. No. Ale v České republice už se tím jde uživit.
A samozřejmě musíte nějaký výkony podávat a asi mít i nějaký roky. Ale samozřejmě pro mě to ještě úplně tak není. Hmm. A když vidíš ty hvězdy v kabině, tak když tam přišla vykala třeba, když přišla do kabiny z party. Tak třeba konkrétně, si znáte, jsou známý hodně hračky Martinkovi, dvojčata. Tak když jsem byla malá, tak jsem od nich dostala podepsaný dres. Aha. A ty asi za 3-4 roky jsem s nima byla v kabině a to bylo jako, je to prostě hezký, když člověk něčeho takového dosáhne. A tak bylo to pro mě prostě, úplně jsem na ně koukal s otevřenou pusou, život, že s jakýma trénu hráčkama a i dodnes, jako si občas říkám, že tyjo, co to mám za štěstí, že trénu s takovýma sportovcema. A, takže jako je to skvělý, no. Je to skvělý a zvlášť, když prostě můžu na tom hřišti bejt s nimi a třeba je ten rozhodnout nebo rozhodnout, vyrovnat zápas se Sláví a všichni se tam radujeme. Je to hezký, je to hezký. Hmm. Když se vrátíme na začátek tvý kariéry, tak proč ses rozhodla pro fotbal a předpokládám, že jsi hrála s klukama nebo žádný dívčí tým u vás nebyl, tak jak jsi začínala, jak to probíhalo? No takže my bydlíme za fotbalovým hřištěm a už odmala nás rodiče vedli ke sportu. A myslím si, že brácha začal hrát fotbal v klubu. No a já jsem samozřejmě malá holka, chci být jako brácha, takže jsem hned přemluvila rodiče, chci taky. Jenže to se těm trenérům nelíbilo, protože nechtěli holku tu dobu. Já nevím, byl rok 2009, myslím, když jsem začínal s fotbalem. No a nechtěli mě první vůbec, no a pak jednou přišel, byl tam výjimečně nějaký jiný trenér, který mě konečně vzal. A v tu dobu začala teda moje fotbalová kariéra tak nějak. Tak jsem začínala s klukama v Sadské. A byly to nejlepší léta pro mě. Protože... Jak na tebe koukali spoluhráči? Jsem tam dala jesle třeba. Bylo to v tom a tam to bylo zajímavé, protože všichni viděli holku a teď, když ta holka dala gol, tak to byla bohyně, protože to bylo nenormální. Což někdy podle mě, pro mě to bylo super, že jo, tak měla jsem díky tomu i nějaký sebevědomí, ale tu dobu jsem to zase tolik neřešila. Ale bylo to asi hodně tím, že jsem byla holka. No a... Ale kluci byli úplně hrozně v pohodě, prostě to je úplně obrovský rozdíl holčičí a klučičí kolektiv a pro mě to bylo, jak jsem říkala, fakt nejlepší roky kariéry. A když ses potom posunula dál, tak už jsi šla do dívčího týmu? Přesně do Nymburku? Ne, já jsem se dostala do takových těch okresních výběrů, to se tou dobou bylo, podle mě to ještě furt je. A byli jsme na nějakém turnaji, kde byla i dívčí Sparta. A tam se mě právě vyhlídli si mě tam, ano. A řekli mi, jako jestli bych nechtěla na trénink do Sparty. Ale já si myslím, že tou dobu to bylo takový, že oni lákali skoro každou holku. Spíš každou holku. Takže to nebylo nějakým jako výkonama. A právě, že když jsem přišla, to mi bylo, to jsem podle mě byla tak 2-3 roky s klukama. A pak jsem přišla do toho dívčího týmu Sparty. Tak vůbec jsem nehrála, ani jsem nedostávala šance a ty holky byly úplně jinde, než jsem byla já. Bylo to jako nějaký... Byl tam jako velký rozdíl mezi námi ještě. No a když porovnáš ten kolektiv právě mezi holčičí a klučičí, tak jaký jsou rozdíly? Si nedokážu představit kabinu 20 holek, co řeší třeba, o čem se baví, jak to tam funguje. Ten kluk v tom té druhé řadě, viděla jsi ho, nebo jak no, si pomíná, nějak, jo? Takhle to samozřejmě je, že jo. A tak celkově ten klučičí kolektiv, tak ty kluci nic neřeší. A když už řeší, tak si to řeknou mezi očima. Takže v tomhle... A nebo to mezi očima. No, ale třeba, ale řeknou si to, no. Takže jako je to, každý kolektiv je specifický, no. Co třeba nejlepší hráčky v Čechách? Měla jsi právě, řekla, že jsi vzhlížela k dvojčatům, co... Co další? Nebo sledovala jsi ženský fotbal? Mm-hmm. No, tak postupem času, když jsem v té Spartě byla, tak jsem jako se začala koukat, kde hraje a kdo hraje v Ačku. No tak ty dvojčata Martinkovi, tak ty jsem znala už odmala. Ale to bylo hodně i kvůli tomu, že se o nich mluvilo, že vlastně nikdo jiný známý nebyl. A
Tak jako celkově jsem k ním jako ke všem těm Spartankám zlížela, že tam bych jednou chtěla být. Ale že bych měla nějaký vzor, to já jsem jako malá právě neměla. Vždycky všichni měli Ronaldo, Messi, ale já jsem si vždycky říkala, že nemám vzor, protože chci být nejlepší verzí sama sebe. A tak jsem to vždycky viděla, že prostě chci, že jsem sama pro sebe chci být vzor. Takže už takhle malá jsem to takhle měla, no. Tak samozřejmě jsem jako si s klukama jsme třeba říkali, že já jsem Messi a ty jsi Ronaldo, ale že by to byl takhle vzor, to jako ne. Musíme říct, že velkou zásluhu, nebo já to tak vidím, že velkou zásluhu na popularizaci ženského fotbalu měla Bára Votíková, tak zaregistrovala jsi to třeba, i když musíme říct, že ze Slávy teda. No, tak to asi v posledních letech to hodně zpropagovala tím, že začala být aktivní na těch sociálních sítích. Takže já si myslím, že tohle je úplně skvělý. Samozřejmě záleží, jak to ten člověk propaguje, jakým stylem. Ale je to super, protože myslím si, že i hodně díky ní se teď v roce 2019 hrály právě slávistky v Edenu a Champions League. Myslím, že s Bayernem hrály a díky asi i té Báře, tak se vytvořil rekord, největší rekord diváků na zápase. A myslím, že to bylo 6 tisíc. Což bylo jako už slušný, no. To už je ligový zápas. No, a holky z toho byly úplně mimo, že jo. Světková dávala góla a pak v rozhovoru brečela, protože to prostě bylo pro ní úplná obrovská euforie. Mm-hmm. Ještě měla narozeniny a dala gól, takže a ty lidi hlavně. Takže tady je prostě aspoň vidět, jak to pro nás jako znamená, jak ty fanoušci nejsou v takový míře, no. A Kateřina Svitková, právě trojnásobná fotbalistka roku za sebou teďka, tak jak třeba ty se na to díváš? Přestoupila do West Hamu? Do West Hamu. Tak já jsem, asi když jsem byla, myslím, v juniorce, tak jsem se chodila koukat na zápasy žen někdy. A byla jsem na derby a ta Kateřina Svitková byla podle mě úplně někde jinde. To je prostě, já ji neznám jako víc, ale je to hrozně pracovitý člověk a... Dobře, to má střela za vápnem. Ano, hrozně technická, výborný střely má a myslím si, že tu ligu už převyšovala dlouho a zasloužila si někam jít a přeju jí, že může být v takovémhle týmu a pracovat na sobě dál a mít takové podmínky hlavně, protože v tom West Hamu jsou úplně jiné podmínky samozřejmě než u nás. Ty jsi hráčkou Sparty Praha, tak co mužský tým sleduješ? A potkáváš někoho třeba? Někdy někoho potkáme. Teď jak během koronavirové krize jsme i trénovali na Strahově společně a někdy jsme se tam potkávali právě. Takže je to taky fajn, protože to jako málo jsem se fotila s panem Vrbou a najednou se kouká na náš trénink a i jako někteří hráči samozřejmě, to jo, jsem nekouká v televizi a teď jsme vedle sebe, je to hodně hezký, tohle to srovnání. Máš tam nějaký oblíbený hráče třeba, kde je tvůj oblíbený hráč ve Spartě? To asi nemám, ale hrozně se mi líbí Karabec, protože je na to jaký mladý. Hezký, viď? No, tak spíš jako fotbalově. Jo, takhle. Spíš fotbalově, jo. Podle mě je i trochu podceňovaný, že by měl dostat víc minut, protože na ten věk, který má, tak předvádí obrovské věci. A co Adam? Adam super, ale upřímně se mi víc líbí ten Karabec, no. Dobře. A tak to zase je otázka názoru, že jo. Mm-hmm. No. Jak to je třeba mezi trenérama a trenérkama? Zažila jsi, když tě trénoval trenér a trenérka, tak jaký je mezi tím rozdíl? Jak se liší v přístupu? Já jsem slyšela několik názorů, jakože holky právě třeba říkala, že pro ně lepší trenérka. Pak další holka řekla, že pro ně je lepší trenér. Ale já jsem v tom úplně jako nějaký extra velký rozdíl nevěděla, nebo nevidím. A jsem zažila trenérku ve starších žákyních, která byla úplně skvělá, byla hodně přísná, ale to mě toho naučila tolik, že jsem z toho čerpala ještě v juniorce a i teď z toho čerpám. A i jako do života mě toho hodně naučila, že celkově prostě ze mě udělalo nějakou hráčku. A, takže to byla výborná paní Haňáková. A teď mám teda trenéry a i v juniorce jsem měla trenéry. Tak jako asi můžu říct, že možná s tou trenérkou byla lepší spolupráce, jako že to je holka.
ta žena, ano, právě. Takový, že si víc rozumíme, ano. Ale s Rajerama to je taky super, takže... Třeba křičej na vás, nebo musí právě. No jasně, tak ono záleží, že jo. Ono hlavně, ten ženský kolektiv je tak specifický, no, že právě. Trenér musí vědět, jak s těma holkama pracovat. A musí být profesionální hlavně. Protože my holky prostě si hodně věcí bereme, víc než chlapy. No právě, právě. A víc citlivý a trenér musí hodně vážit slova a musí být fakt profesionální v tomhle, no. I v celkově profesionální, protože prostě nemůže přijít trenér, co má potřebu jako nějakou holku s ní něco mít třeba nebo podobné věci, tak to jo, prostě... Jo, i to máš nějakou zkušenost, že to se stává? Ne, tak to se třeba stává v nějakých jako úplně nízkých klubech, třeba možná okresní Přebor, ale tak chápeme, že... No jasně. Ano, takže jako ta profesionalita je hrozně důležitá, nějaký ten nadhled. Jedna z věcí, přes kterou se snaží taky popularizovat fotbal, je akce Holky taky. Říkám to správně? Ano, Holky taky. Jak ty to vnímáš? Tuhle kampaň. Kampaň, ano. Já myslím si, že vznikla minulý rok, myslím si jistá. Myslím si, že to hodně zlepšilo ženský fotbal. Jakože, tak samozřejmě... Je to nějaká část toho růstu, ale myslím si, že to tomu fakt hodně pomohlo. Protože třeba jsme se dostali do reklam na ČT Sport, tam vystupuje konkrétně moje spoluhráčka Ringelová, tak tam je právě reklama na Holky taky. A když třeba hraje u chlapy nějakou ligu nebo něco, tak tomu si můžete všimnout, že tam běží reklama Holky taky. A už tohle je nějaký krok kupředu, takže... Ta kampaň si myslím celkově pomohla, i to PR prostě na Instagramu se třeba i dělá, že diváci mají vybrat, jaká hráčka kola je podle nich, předvedla podle nich nejlepší výkon, nebo tam ukazují pravidelně tabulky, snaží se nějak přibližovat ten český fotbal, rozhovory, všechno, takže ta kampaň podle mě hodně pomohla. A vysílá ČT4 Sport utkání ženský? V to Paříži, jak jsme hráli, tak to vysílala. A ligu ještě? Ligu teda... bohužel ještě ne, ale jezdí na naše zápasy, třeba na tu Slávii, na cestu Slávii, jak jsme hráli, tak tam byli. Takže ČT4 Sport ještě nevysílá, v podstatě jenom derby teda, respektive jenom mezinárodní utkání proti tý mezinárodní utkání, tu ligu, tu Champions League, no, ligu mistryň, tak to vysílají, i Slávii samozřejmě, ale aspoň z těch derby třeba. Tak už začali dělat nějaký reportáže, že jsme ve zprávách, že shrnou, co se stalo, udělat nějaký rozhovor, což je prostě, tohle to je velký krok kupředu. Přiblížit to víc divákům, co se děje. Takže tohle to je super. Tak kdyby si teďka měla nalákat fanoušky na další sezónu a říct jim, proč by měli jít na ženský fotbal se podívat? Měli by přijít, protože by tomu podle mě měli dát šanci a nebrat v potaz ty předsudky, které o ženském fotbale existují, protože se to nedá srovnat s mužským fotbalem a náš fotbal je o něčem jiným a myslím si, že může nabídnout větší atraktivitu pro toho diváka a každý by tomu měl dát šanci, alespoň to vidět na vlastní oči. A... Takže tohle no asi... Ono to je těžký, protože prostě, když někdo kouká na mužský fotbal pořád a vidí, jak ty chlapy jsou prostě, jak prostě ty chlapy mají úplně jiný pohyby a pak vidí ženskou, která prostě omylem třeba zavadí o míč někdy, tak úplně z toho mají hned srandu, že jo. Ale tak to samozřejmě se stane i chlapům někdy, jenže to se tak nesmějí, protože to jsou chlapy, že jo. Takže jako, ono to je těžký, ale myslím si, že ta atraktivita by měla hraje jako velkou roli v tom ženském fotbale. Když se tě zeptám na mužský fotbal, tak koukáš? Koukám. A jaký máš oblíbený týmy? Já nemám nějaký jako oblíbený týmy. Nemáš, tak jo, musím třeba... říct, je to špatný, jako Spartianka, ale mně se líbí, jak hraje Slavia, chlapi. Teda. Jako je to takový blbý, to takhle říkat, ale tak pro mě prostě nejdůležitější vždycky ta hra. Samozřejmě fandím Spartě, ale myslím si, že Slavia třeba minulou sezonu předváděla jako neskutečný výkony a moc hezký fotbal hráli, takže... To nemyslím, Žuda, to bych ti nezavařil. No, tak to snad ne. To jako,
Jako to samozřejmě ale fotbalově teda Slavia byla minulý rok fakt výborná. Takže to se mi líbilo, ta hra. A samozřejmě teda jsem i chodila na Spartu, že se koukat a jsem taky hrál moc dobře. Takže... A co třeba mezinárodní pole? Real Madrid, Barcelona? Aha. Jako chlapi? No. A já se takhle jako v tom nebo fotbale arze, jako můj nejsi. Arzenál. Ten bráka má taky rád Arzenál. Trpíme teďka. Aha. Jo. No tak jako já jsem nikdy nějak extra nesledovala fotbal, chlapský a to, no tak chlapský, no. A, takže jako někdy vidím jako třeba Premier League, to je úplně podle mě Premier League je nejlepší liga světa, to je neskutečný, co ty fotbalisti dokážou, tam je šance a je úplně jasný, že ji dají, nebo ji nějak prostě dobře vyřešej, což tady třeba bohužel není, ale takže jako někdy se podívám, ale že bych nějak rozuměla, kdo kde hraje a co hrajou a tohle, tak to vůbec, no. A v oblíbenýho fotbalistu teda nemáš Messi, Ronaldo. Kdy měl dát tyhle dva, tak ho by si vybrala. Tak já jsem dřív měla hrozně ráda Messiho, protože jsem ho brala jako víc skromnějšího. Pro mě bylo vždycky i teď, je pro mě nejdůležitější, jak se ten člověk chová, jaký má vlastnosti. Ale poslední dobu i ten Ronaldo začal být prostě... No třeba byl dřív i takovej, ale teď jsem zjistila, že taky je rozumnej a všechno. S těma vodama, víť, kolida, no, někde na stranu. To je celkem zajímavý, ale že prostě ten respekt a to, jaký jsou lidi, tak to prostě, to je pro mě zásadní. A oba jsou fotbalově neskuteční, takže pro mě jsou prostě na stejný vlně. Když máš rád ten respekt a tu pokoru, tak to Zlatan Ibrahimovič. No, tak úplně to je asi to... takový jako samo o sobě, no. Zlatan Ibrahimovič, no. A tak jako zase na jednu stranu je to super, nebo super, jo. Je to takový jako, je to mělo zábavný, by to tak být. No, ty jeho výroky ano, občas. Ano, takový výroky, ale zase nemůžem být taky jako ve skutečnosti, no. Ale ty výroky jsou někdy super. To je ono, takže, ale zase opět, jako nesleduju to tolik, abych nějak mohla říct, no. A tobě je 18, tak určitě máš spoustu snů a ambicí. Tak jak, co si tak stavíš ve své kariéře? Teďka reprezentuješ Českou republiku ve mládežnických kategoriích. A už seš hráčkou Sparty Praha, tak co dál? Jaký si dáváš dál mety? Tak pro mě byla v téhle sezóně pro mě byl cíl dostat se do základní jedenáctky a být jedna z hlavních útočnic tady ve Spartě. A myslím si, že ještě je hodně práce přede mnou v tomhle snu. I když už se mi něco podařilo, tak furt tak tady gólů. Je... A i ten důležitý, no, jednou jsem, nebo dal jsem i dva ještě důležitý góly v Plzni, kdy jsme vyhráli 2-0, ale ten druhý gól jsme dali až na konci a se Slováckem jsme vyhráli 1-0 a dal jsem góla, ale i tak prostě tady furt hrozně práce přede mnou a já jako ty sny, tak sny beru tak, že si je dávám postupně během té kariéry, během tréninku. A teď teda pro mě je tohle to hlavní, se nějak ještě víc vypracovat. A mám jeden velký sen pořád a to je... je to jako takový zajímavý, že hrozně lidí má prostě, že chci se dostat do West Hamu, chci být, nevím, Manchester United. Tak ta Anglie teďka ano, rezonuje. To jo. Ale pro mě je prostě důležitý, abych se já co nejvíc zlepšila a mám v hlavě nějakou představu, jak bych chtěla hrát. A k tomu se snažím přiblížit. A s tím se pak váže hrozně úspěchů, jako třeba teď v té Spartě, teď to je, myslím si, že hodně super. A takže to mám takhle a s tím se pak naváže to, co bych si přála, nebo to, co ke mně patří prostě. To, co ty úspěchy na té cestě přijdou tím způsobem podle mě. Já jsem jako malá chtěla být, jednou můj nejvyšší sen byl být jedna z hlavních hráček v Evropě. Takže tohle to je můj asi nejvyšší sen, takže možná, ale... A je jedno, v jakým... Jo, to je úplně pro mě jedno. Já jsem prostě člověk, který chce být co nejlepší a to, co prostě se mi do života přijde, nebo kam bych se dostala, tak to už je na tom životu, co si zasloužím a co ke mně má přijít, takže nějaký vysněnou destinaci vůbec nemám. Já to vidím takhle, no. No tak já ti popřeju, ať se ti daří a kdy tě fanoušci třeba můžou sledovat, kdyby chtěli sledovat tvoji cestu, tvoji fotbalovou kariéru, tak já vím, že na Instagramu máš
už dost fanoušků. Jo, tak samozřejmě Instagram, tak tam mě můžu sledovat. Tam hodně zveřejňuju ty svoje zápasy a kam jsme se dostali. A celkově moji kariéru, můj život, takže tam určitě. A jo. Jak tam seš právě? Jo, super to Vánicka. Pod těmhle mailem mě najdete. No a to je asi všechno jinak, jako nějak víc teda, ty sociální sítě nepoužívám. Ten Instagram nejvíc. Tak se určitě podívejte na Aničky Instagram a budu rád, když budete taky odebírat TVT Sport Podcast. A my se tu vidíme příště. Naším hostem byla fotbalistka a nadějná reprezentantka AC Sparta Praha Anička Šubrtová.